Audiotéka ve spolupráci s nakladatelstvím Bookmedia uvádí audioknihu Krise Kártra Noční lovec. Čte Jakub Saj. Kapitola první Doktor Jonathan Winston si přetáhl chirurgickou masku přes ústa a nos a pak se podíval na nástěné hodiny v pitevně číslo čtyři, situované v podzemním podlaží úřadu okresního koronera v Los Angeles. Ukazovali 18.12. Tělo na stole z nerez oceli, ležící pár desítek centimetrů před ním, Patřilo dosud neidentifikované bílé ženě plus minus 30 leté. Černé vlasy, sahající k ramenům, měla mokré. Konečky se lepily ke kovové pošestolu. V záři operačních světel působila její pokožka gumově, skoro nelidsky. Na místě, kde se tělo našlo, nebylo možné určit pravděpodobnou příčinu smrti. Kolem se nenašla žádná krev, střelné ani bodné poranění, žádné boule či oděrky na hlavě a trupu, ani hematomy kolem krku, nasvědčující tomu, že by byla uškrcená. Na těle neměla žádné stopy traumat, až na to, že ten, kdo ji zabil, jí zašil ústa a vaginu. Použil na to hrubou a tlustou nit. Stehy byly neupravné a ledabilé. Můžeme? zeptal se doktor Winston Sean Haney, mladého fonenzního asistenta, který byl v místnosti přítomen. Haney nemohl odtrhnout oči od na obličeje a sešitých rtů. Kdo ví, proč byl nervóznější než obvykle. Seané, můžeme se do toho dát? Ano, doktore, pardon. Konečně pohledl doktoru Winstonovi do očí a kývl. Máme všechno pokupě. Postavil se napravo od stolu, zatímco doktor zapnul digitální diktafon na pracovním pultu, který měl nejblíž po ruce. Doktor Winston nadiktoval datum a čas jména přítomných a číslo pitevního protokolu. Tělo už bylo změřené a zvážené, takže pokračoval diktováním popisu fyzických vlastností oběti. Než provedl první řez, bedlivě mrtvolu proskoumal. Hledal jakékoliv znaky, které by mohly pomoci při identifikaci. Když spočinul pohledem na stezích v podbřišku oběti, zarazil se a zamžoural. Vteřinku zašeptal, přistoupil blíž a opatrně odtáhl nohy oběti od sebe. Prosím, podejte mi baterku, šoné. Natáhl ruku k forenznímu asistentovi, aniž od oběti odtrhl oči. Do jeho výrazu se vetřela obava. Něco je špatně? Zeptal se Hanej a podal doktoru Winstonovi malou kovovou baterku. Možná. Winston zaměřil kůžel světla k čemu si co prvé zahlédl. Hanej přenesl váhu z nohy na nohu. Stehy nejsou chirurgické sutury, prunesl doktor Winston do diktafonu. Jsou amatérské a nepřesné, jako když si puberták přišíval záplatu na staré rozdrbané džíny. Přiblížil se ještě víc. Stehy jsou také příliš roztažené. Mezery mezi nimi jsou moc široké a zarazil se a naklonil hlavu ke straně. To snadné. ne. A nejucítil, jak mu po celém těle přeběhl mráz. Co je? Přistoupil blíž. Doktor Winston se zhluboka nadechl a zvolna k Hanejovi vzhlédl. Myslím, že vrah v ní něco nechal. Cože? Doktor Winston se ještě několik vteřin soustředil na kužel světla z baterky, dokud si nebyl jistý. Světlo se odráží od něčeho uvnitř. Anej se sklonil, sledoval doktorův pohled. Trvalo mu sotva vteřinu, než to uviděl. To no je? To světlo se fakt od něčeho odráží. Co to je? Nevím, ale každopádně to dostal velké, aby to bylo vidět skrz šití. Doktor se napřímil a vzal stácu z nástroji kovové ukazovátko. Že ne, podržte mi to světlo takhle. Předal baterku mladému asistentovi a ukázal mu, kam přesně něj má zamířit. Doktor se sklonil, sunul špičku kovového ukazovátka mezi dva stěhy a naváděl ji směrem k předmětu uvnitř oběti. A nejpevně držel baterku. Je tu něco kovového, oznamoval Winston, zatímco používal ukazovátku jako sondu. Ve pořád se nedá si toto určit, co by to mohlo mít. Podejte mi laskavě nůžky na stehy a pinzetu, ano? Netrvalo dlouho, než přestříhal stehy. Po přestřížení jednoho každého z nich, doktor Winston pomocí pinzety vytáhl příslušný kousek tlusté černé niti z pokožky oběti a vložil ho do malé plastové nádobky určené k ukládání důkazů. Byla znásilněná, zeptal se Hanej. Kolem genitálií jsou oděrky a podlitiny, které odpovídají násilné penetraci, potvrdil doktor Winston. No, ale ty mohly taky vzniknout při zasouvání toho předmětu. Udělám pár stehů a pošlu je do laborky spolu se vzorky nitě. Odložil nůžky a pinzetu na tác s použitými nástroji. Zjistíme, co nám tu vrah nechal, ne? A stuhl, když doktor Winston vsunul dolů na oběti pravou ruku. No, měl jsem pravdu. Není to nic malého. Uplynulo několik vteřin nejistého mlčení. A taky to má prazvláštní tvar, oznamoval doktor. Jako čtvercový. A nahoře je něco divného. Konečně se mu podařilo předmět uchopit. Když ho vytáhl, část připevněná nahoře cvakla. A přistoupil, aby se lépe podíval. Kovové, relativně těžké, vypadá to na domácí výrobu, říkal doktor Winston, Upíral je pohled na předmět, který držel v ruce. Ale stejně nevím, co. Zarazil se a ucítil, jak se mu srdce rozbušilo v hrudi a oči lezou z důlku. Pochopil. Pro pána boha. Kapitola druhá Detektiv Robert Hunter z Los Angeleské divize loupeží a vražd strávil na cestě od hollywoodské soudní budovy k bývalému řeznictví ve východním Los Angeles víc než hodinu. Volali ho už před čtyřmi hodinami, ale soudní stání, u kterého svědčil, se protáhlo daleko víc, než očekával. Hunter patřil k exkluzivní elitě, Většina detektivů Los Angeleského policejního sboru by však dala pravou ruku za to, aby k téhle elitě nepatřila. Speciální sekce vražd, tvořící součást divize a loupeží a vražd, byla vytvořena výlučně k řešení případů sériových vražd a také takových, které poutaly značnou pozornost veřejnosti, což bylo nesmírně náročné na čas i na odbornost. V rámci speciální sekce vražd měl Hunter ještě specializovanější roli. Vzhledem k tomu, že vystudoval soudní psychologii a skvěle se v ní vyznal, přidělovali mu případy těch nejbrutálnějších pachatelů. Na oddělení se takové případy označovaly UV, ultra vraždy. V řeznictví bylo poslední v řadě zavřených podniků. Celá čtvrť působila zanedbaně. Hunter zaparkoval svůj starý bujk vedle bílé dodávky z kriminalistické laboratoře. Vystoupil z vozu a dopřál si chvíli času na prohlídku budov zvenčí. Všechna okna zakrývaly bytelné plechové okenice. Na vnějších zdech bylo tolik grafity, že Hunter nedokázal určit, jakou barvu měly omítky původně přistoupil ke strážníkovi střežícímu vchod, ukázal mu odznak a zhybl se, aby prošel pod žlutou páskou ohraničující místočinu. Strážník kývl, ale nepromluvil. Pohled upíral kam si do daleka. otevřel dveře a vstoupil dovnitř. Hnusný zápach ho zasáhl jako úder do břicha, až se mu zvedl žaludek. Kombinace z hnilého masa, zatuchlého potu, zvratků a moči Opálila v nose a štípala v očích. Na okamžik se zastavil, pak si zvedl límec košile a zakryl si jim nos i ústa jako improvizovanou maskou. Tohle funguje líp, řekl Carlos Garcia. Vyšel ze zadní místnosti a podal Hantrovi chirurgickou masku. Sám už jim měl na obličeji. Garcia byl vysoký a štíhlý, měl delší tmavé vlasy a světle modré oči. Jeho hezký chlapecký zevnějšek hyzdil jen mírný hrbol na nose, stopa po zlomenině. Na rozdíl od všech ostatních detektivů z divize loupeží a vražd, pracoval Garcia velmi usilovně na tom, aby ho ke speciální sekci vražd přidělili. Byl Hantrovým partnerem už skoro tři roky. Zadu to smrdí ještě hůř, ukázal Garcia na dveře, jimiž právě vstoupil. Jaký byl soud? Dlouhý, odvětil Hunter a nasadil si chirurgickou masku na obličej. Co tu máme? Garcia naklonil hlavu ke straně. Pěkný bordel. Obětí je bílá žena, něco kolem třicítky. Našli ji tam. Ukázal do místnosti za svými zády. Na řeznickém pultě z nerezu. Příčina smrti? Garcia zavrtil hlavou. Budeme si muset počkat na pitvu. Něco zjevného. Ale teď přijde pecka. Má sešitérty a vaginu. Cože? Garcia přikýl. Je to tak? Hodně velká ujetina. Ještě nikdy jsem nic takového neviděl. Hunter zalétl pohledem ke dveřím za parťákovými zády. A tělo už je pryč, předešel Garcia Hunterovu příští otázku. Dneska měla laborku na povel doktor Winston. Chtěla bys viděl tělo i místo činu přesně tak, jak se to našlo, ale už nemohl čekat. Tím horkem uvnitř se všechno urychlilo. Kdy odvezli tělo, Antr se mechanicky podíval na hodinky. Asi před dvěma hodinami. Jak doktorka znám, nejspíš už je v polovině pitvy. Ví, jak nesnáší zdržovačky, takže nemělo smysl čekat. Než to tady prohlédneme, určitě už pro nás bude něco mít. Hunterovi zazvonil v kapse mobil, sáhl pro něj, stáhl si chirurgickou masku a nechal si volně vyset kolem krku. Detektiv Hunter. Několik vteřin poslouchal. Cože? Zalétl pohledem ke Garciovi a ten mohl sledovat, jak se celé Hunterovo chování během jediného okamžiku změnilo. Kapitola třetí Garcia to stihl z východního Los Angeles k úřadu okresního koronera na North Mission Road v rekordním čase. Jejich zmatek se zdvojnásobil, když se ocitli u na parkoviště u budovy. Blokovala ho čtyři policejní auta a dva hasičské vozy. Další policejní vozy stály na parkovišti. Několik uniformovaných strážníků chaoticky pobíhalo a pokřikovalo rozkazy na sebe navzájem a do vysílaček. Média už se na místo činu vrhla jako hladoví vlci. Všude překážely dodávky místních televizních stanic a novin. Reportéři, kameramani a fotografové se ze všech sil snažili dostat co nejblíž. Jenže kolem hlavní budovy už byl vymezený okruh zákazu vstupu, na jehož dodržování přísně dbali příslušníci Los Angeleského policejního sboru. Co se to tady zakra děje? Zašeptal si Hunter vousy, když Garcia zastavoval u vchodu. Budete muset jet dál, pane. Přistoupil ke Garciovu okénku mladý policista a zběsile gestikuloval, aby pokračovali v cestě. Nemůžete... Zarazil se jen, co spatřil Garciov odznak. Pardon, detektive, hned vám vyklidím cestu. Obrátil se k dalším dvěma strážníkům, kteří stáli vedle svých vozidel. No tak hoši uhněte! Necelých třicet vteřin poté už Garcia parkoval svou hondu Civic těsně před schodištěm vedoucím do hlavní budovy. Hunter vystoupil z auta a rozhlédl se kolem sebe. Na vzdáleném konci parkoviště se choulel malý hlouček lidí, většinou v bílých pláštích. Hunter v nich poznal laboranty a personál úřadu Koronera. – Co se tu stalo? – zeptal se hasiče, který právě domluvil do vysílačky. – To se budete muset zeptat velícího, jestli chcete víc podrobností. Já vám jen můžu říct, že někde uvnitř hořelo ukázal na starou nemocnici proměněnou v márnici. Hunter svraštil čelo. Hořelo. Oh, Speciální sekce vražd sice vyšetřovala také určité případy žhárství, ale ty se jen zřídka kdy považovali za UV. Hunter ještě nikdy nebyl přidělen k vyšetřování žádného z nich. Roberté, tady. Hunter se otočil a spatřil, jak po schodech se stupuje doktorka Carolyn Houvejová, aby je uvítala. Vždycky vypadala na svých 640 let velice mladě. Dnes ale ne. Z pravidla dokonale upravené kaštanové vlasy měla rozcuchané, výraz tváře vážný a skličený. Kdyby se v úřadu okresního koronera používaly hodnosti, pak by doktorka Houveová byla zástupkyní velitele hned po doktoru Winstonovi. Co se tady pro všechno na světě děje, doktorko? zeptal se Hunter. Absolutní peklo, Kapitola čtvrtá Hunter, Garcia a doktorka Howellová společně vystoupili po schodech a vešli do hlavní budovy velkými dvojitými vstupními dveřmi. Ve je postávalo několik dalších policistů a hasičů. Doktorka Howellová vedla oba detektivy kolem recepce a po dalších schodech dolů do podzemí. I když všichni slyšeli naplno spuštěné extrakční větráky, Vysel ve vzduchu odporný zápach chemikálií a spáleného masa. Oba detektivové se zarazili a reflexivně si zakryli nosy rukama. Garcia cítil, jak se mu bouří žaludek. Na samém konci chodby byl úsek podlahy přímo před pitevnou číslo čtyři zaplavený vodou. Dveře zely do kozán, ale zjevně byly vyražené z pantu. Velitel hasičů dával právě pokyny jednomu ze svých mužů, když spatřil přicházející skupinku. Na čelníku, řekla doktorka Houveová, tohle jsou detektivové Robert Hunter a Carlos Garcia z divize loupeží a vražd. Žádné potřásání rukama, jen zdvořilá překývnutí. Co se tu stalo? Zeptal se Hunter. Natahoval krk a snažil se nahlédnout do místnosti. A kde je doktor Winston? Doktorka Houvejová neodpověděla. Náčelník hasičů sundal helmu a otřel si čelo rukou v rukavici. Nějaká exploze. Hunter vraštil čelo. Exploze? Přesně tak. Místnost byla prověřená a žádné skryté požáry tam nejsou. Popravdě řečeno, požár sám byl zřejmě minimální. rozcikovače ho uhasili ještě předtím, než jsme sem dorazili. Momentálně nevíme, co výbuch způsobilo. Budeme muset počkat na zprávu vyšetřovatelů požáru. Pohlédla na doktorku Houveovou. Je to největší pitevní sál a slouží taky jako laboratoř, je to tak? Ano, přesně tak, potvrdila. Skladují se tam nějaké prchavé chemikálie, třeba plynové bomby? Doktorka Houveová na okamžik zavřela oči a těžce vydechla. Někdy. Náčelník přikývl. Možná tam došlo k úniku, ale jak už jsem řekl, budeme si muset počkat na zprávu vyšetřovatelů. Je to bytelná budova s pevnými základy. Jelikož jde o suterénní místnost, jsou tady dole mnohem tlustší zdi než ve zbytku stavby. A to výbuch částečně utlumilo. I když byl dost silný, aby způsobil spoustu vnitřních škod, statiku to neohrozilo. V téhle chvíli už vám to víc neřeknou. Náčelník si sundal rukavice a prounul oči. Je tam strašný binec, doktorko. Vypadá to moc ošklivě. Zarazil se, jako by nevěděl, co ještě dodat. Opravdu mě to moc mezí. Z jeho slova zněl opravdový žal. Vážně pokynul zbytku skupiny a vydal se zpátky nahoru. Všichni zůstali mlčky stát ve vchodu do někdejší pitevny číslo čtyři a přejižděli očima obraz skázy. Na protějším konci místnosti se všude povalovaly pokroucené a převrácené stoly, táci, skřínky a vozíky, zasypané sutí a kousky pokožky a masa. Část stropu a zadní stěna byly poškozené a pokryté krví. Kdy se to stalo? zeptal se Garcia. Před hodinou, možná hodinou a čtvrt. Byla jsem na schůzi v druhé budově. Ozvala se tlumená rána a požární hlásiče spustili kravál. Antrovi vadilo množství krve a počet černých neprůhledných plachet roztroušených po místnosti a zakrývajících mrtvá těla nebo jejich části. Zařízení s chladícími boxy na mrtvoli bylo u stěny naproti místu, kde došlo k výbuchu. Žádná lednice nevypadala poškozeně. Kolik mrtvol tu bylo vyndaných z chladicích boxů, doktorko? Zeptal se Hunter opatrně. Doktorka Hourová poznala, že Hunter už začíná chápat. Zvedla pravou ruku a ukázala jeden prst. Hunter vypustil zadržený dech. Konala se pitva. Bylo to spíš konstatování než otázka. Ucítil, jak mu po zádech začíná přebíhat nás. Pitval doktor Winston. To prdele, Garcia si přejel dlaní obličej. To snad ne. Doktorka Houveová odvrátila pohled, ale nedost aby skryla slzy, které ji vrkly do očí. Antr na ní ještě několik vteřin hleděl, než se vrátil k tomu, co zbylo z místnosti. V hrdle mu vyschlo a srdce mu vzal dusivý smutek. Znal doktora Jonathana Winstna víc než patnáct let. Byl vrchním soudním lékařem města Los Angeles, kam až Hantrova paměť sáhla. Byl vorkoholik a genius ve svém oboru. Vždycky usiloval o to, aby mohl osobně provádět většinu pitev obětí vražd, u nichž byly okolnosti skonu prohlášeny za mimořádné. Především však byl doktor Winston pro Huntra spíš co si jako člen rodiny. Nejlepší přítel. Někdo na koho mnohokrát spoléhal. Někdo, koho si vážil a obdivoval ho jako málo koho jiného. Někdo, koho bude upřímně postrádat. Přítomně byli dva lidé. Doktorce Houvejové na okamžik selhala hlas. Doktor Winston a Sean Haney, 21-letý forenzní asistent. Hunter zavřel oči. Neměl co říct. Zavolala jsem hned, jak jsem to zjistila, dodala doktorka Houvejová. Garcia měl ve tváři výraz čirého šoku. Viděl za svou kariéru už mnoho mrtvol, několik z nich groteskně znetvořených sadistickým vrahem. Ale ještě nikdy osobně neznal žádnou z A přestože se s doktorem Winstonem poprvé setkal teprve před třemi lety, rychle se s ním zpřátelil. Co ten kluk? zeptal se Hunter nakonec a Garcia poprvé uslyšel, že se Hantrovi je hlas. Doktorka Houéová potřásla hlavou. Bohužel, Sean Haney dokončoval třetí ročník studia patologie na UCLA. Chtěl se stát forenzním vědcem. Osobně jsem mu schválila stáž, je to teprve šest měsíců. Oči se jí zaleskly. Ani v téhle místnosti neměl být, jenom mu vypomáhal. Doktorka se zarazila a pečlivě vážila další slova. Požádala jsem ho o to. Jonathanovi jsem totiž měla původně asistovat já. Antr si všiml, že se doktorce třesou ruce. Byla to smrt se zvláštními okolnostmi, pokračovala. Jonathan vždycky chtěl, abych mu v takových věcech asistovala. A já bych to byla udělala, ale zdržela jsem se na schůzi, takže jsem požádala Šona, aby byl tak laskav a zastoupil mě. Oči se jí naplnily hrůzou. Dneska neměla zemřít on, ale já. Kapitola pátá. Antr chápal, co se děje v hlavě doktorky Hoveové. Bezprostředně po výbuchu zafungoval put sebe záchovy a pocítila úlevu. Unikla ovlásek, Jenže teď nastupovali rozum a pocit viny. A mozek ji trestal tím nejhorším možným způsobem. Kdyby se mi neprotáhla schůze, Sean Hanej by byl ještě naživu. Nic z toho není vaše vina, doktorko, pokusil se ji uchlácholit, ale věděl, že jeho slova nebudou mít valné účinky. Než se všichni s danou událostí smíří, musí pochopit, co se v téhle místnosti odehrálo. Hunter vkročil do pitevny a v duchu se přitom snažil zpracovat scénu, kterou měl před sebou. Momentálně nic nedávalo smysl. Náhle si něčeho všiml. A vteřinu na tom žoural, než se obrátil čelem k doktorce Houejové. Nahrávají se bitvy někdy na video? Zeptal se a ukázal na podlahu, na co si co připomínalo stativ pod videokameru. Doktorka Houejová zavrtěla hlavou. Jen velmi zřídka. a požadavek musím schválit buď já, nebo. zaletla pohledem od Hantra do nitra místnosti. Vrchní soudní patolog doktor Winston osobně. Jediné zdráhavé přikývnutí doktorky Howellové. Myslíte, že se mohl rozhodnout tuhle pitvu nahrávat? Doktorka Howellová o tom krátce zauvažovala a pak jí tvář zaplnula naději. Je to možné, pokud považoval případ za dostatečně zajímavý. No, i kdyby to tak bylo, ozval se Garcia, jak by nám to pomohlo? Kamera je určitě na sračky, jako většina místnosti. Jen se na to podívejte. Nemusí to tak být, pronesla doktorka zvolna. Oba se k ní vrátili pohledem. Víte něco, co my nevíme? zeptal se Hunter. Pitevna číslo čtyři se někdy používá jako přednášková síň, vysvětlovala doktorka. Je to jediný sál, který jsme vybavili přenosem videosignálu. Má přímé napojení na náš hlavní počítač. To znamená, že nahrávky se simultánně ukládají na hlavní harddisk. K nahrávání přednášky nebo pitvy stačí, aby doktor spustil digitální kameru, připojili k rozbočovači a může spustit. Dá se zjistit, jestli to doktor Winston udělal. Pojďte za mnou, Doktorka Howeová zamířila energicky zpátky k tému schodišti, po kterém se stoupili dolů a vyšla do přízemí. Minuli recepci a pokračovali dvojitými kovovými dveřmi do dlouhé a prázdné chodby. Ve třech čtvrtinách cesty zahnuli doprava. Na konci chodby byly jednokřídlé dřevěné dveře s malým okénkem z mlečného skla. Kancelář doktorky Howeové odemkla ji, otevřela dveře a zavedla je dovnitř. Doktorka Houejová zamířila rovnou k psacímu stolu a přihlásila se na počítač. Oba detektivové si stoupli za ní. Jenom já a doktor Winston máme administratorské právo přístupu k adresáři video nahrávek na hlavním počítači. Podíváme se, jestli tu něco je. Doktorce Houvejové stačilo pár kliknutí, aby se dostala do adresáře všech uložených nahrávek. V hlavním adresáři byly tři podadresáře. Nové, Přednášky a Pitvy. Doktorka rozklikla adresář Nové a nalezla jen jeden soubor s příponou MPG. Podle časového označení byl vytvořený před hodinou. Trefa! Jonathan Pitvu zaznamenal. Doktorka Houvejová se zarazila a úzkostlivě pohledla na Antra. Všimla si, že pootáhla ruku od myši. To nic, doktorko, nemusíte na to koukat. Teď už to můžeme převzít my. Doktorka Houvejová vteřinku zaváhala. Ale ano, musím. Dvakrát klikla na soubor, monitor zamžikal a na počítači se spustila aplikace videopřehrávače. Hunter a Garcia se naklonili blíž. Obraz neměl skvělou kvalitu, ale bylo na něm jasně vidět bílé ženské tělo na pitevním stole. Záběr byl natáčený z hora a ze šikma, částečně přiblížený tak, aby stůl zabíral většinu obrazu. Napravo bylo vidět dva lidi v bílých laboratorních pláštích. Kamera je zabírala od pasu dolů. Dá se odjet transfokátorem? zeptal se Garcia. Takhle se to nahrálo, zavrtěl hlavou Hunter. Neovládáme odtud kameru, tohle je jen přehrávání. Na obrazovce jedna ze dvou osob napravo od stolu přistoupila k hlavě mrtvoli a sklonila se, aby ji prohlédla. Náhle se v záběru objevil obličej doktora Vinstna. Zvuk to nemá? Zeptal se Garcia při pohledu na to, jak se rty doktora Vinstna nehlasně pohybují. Jak to, že to nemá zvuk? Mikrofony na kamerách, které používáme při vyšetřování, nejsou moc kvalitní, vysvětlovala doktorka. Obyčejně je ani nezapínáme. Já myslel, že patologové mají ve zvěku diktovat každý krok vyšetřování. A to taky děláme, potvrdila. Na svých osobních nahrávacích zařízeních. Bereme si je sebou na sál. Ten, který používal Jonathan, je teď rozsekaný jako všechno ostatní v té místnosti. <laughs> Paráda. Oči oříškové pleť pěstěná, už ní laloučky vypadají, jako by nikdy nebyly propíchnuté, řekl Hunter, než se doktor Winston na videonahrávce odvrátil od kamery. Kruci, už mu nevidím na ústa. Vy umíte odečítat zrtu Otázku pronesla doktorka Howerová, ale překvapený výraz se zrcadlil i v Garciově tváři. Hunter neodpověděl. Pozorně sledoval obrazovku. Kde se to pro pána naučil? zeptal se Garcia. Z knížek Zalhalantr. Momentálně byla rozprava o jeho minulosti to poslední, po čem toužil. Mlčky se dívali dalších několik vteřin. Jonathan provádí rutinní externí vyšetření těla, potvrdila doktorka Houveová, Zaznamenají se veškeré fyzikální vlastnosti oběti, včetně prvního dojmu z jejich zranění, Souli nějaká. Taky hledá veškeré fyzické rysy, které by mohly napomoc při identifikaci oběti. Přivezli ji s nezjištěnou totožností. Doktor Winston se na obrazovce zarazil a tváří mu přelétl výraz za ujetí. Všichni sledovali, jak mu asistent podává malou baterku. Sklonil se, a namířil světlo přímo na stehy v dolní části těla oběti. Pohyboval baterkou nahoru a dolů a ze strany na stranu. Zdálo se, že ho co si mate. Co to dělá? Garcia instinktivně naklonil hlavu ke straně, aby lépe viděl. Videonahrávka pokračovala, a všichni sledovali, jak doktor Winston pomocí kovového ukazovátka sonduje mezi stehy v těle oběti. Doktorovi rty se pohybovali. Garcia a doktorka Howeová pohlédli na Antra. Je to něco kovového, překládal Antr, ale pořád se nedá s jistotou určit, co by to mohlo být. Podejte mi laskavě nůžky na stehy a pinzetu, ano? Něco v ní bylo? Doktorka Howell vás sraštila čelo. Na obrazovce se doktor Winston znovu odvrátil od kamery a pomocí nůžek odstraňoval stehy. Hunter jich napočítal dohromady pět. Doktor vsunul do oběti pravou ruku. Několik vteřin poté se doktoru Winstonovi podařilo předmět vyjmout. Když se obracel, přejel přes zorné pole kamery jen okraj té neznámé věci. Co to bylo? zeptal se Garcia. Co bylo uvnitř oběti? Viděl to někdo? Nevím jistě, odvětil Hunter. Počkáme, možná se zase otočí proti kameře. Ale neotočil. Během několika sekund došlo k výbuchu a obraz vystřídalo zrnění. Uprostřed obrazovky se objevila slova Sál čtyři. Signál přerušen. Kapitola 6. Několik vtezin panovalo v místnosti absolutní ticho. Jako první promluvila doktorka Houelová. Bomba? Někdo dal do oběti vraždy bombu? Co to sakra? Odpovědi se nedočkala. Hunter ji vystřídal u počítače a už odklikával a přetáčel nahrávku na spátek. Znovu spustil přehrávání a video se spustilo chviličku předtím, než doktor Winston vytáhl z nitra oběti ruku třímající neidentifikovaný kovový předmět. Všechny oči se upřely zpátky na obrazovku. Nemůžu to přesně rozeznat, řekl Garcia. Moc rychle se to pohybuje, nedá se to zpomalit. To je jedno, jak to vypadá odvětila doktorka Houéová takřka katatonicky. Byla to bomba. Kdo sakradá bombu do oběti a proč? Okrok ustoupila a masírovala si spánky. Terorista? Hunter zavrtěl hlavou. Už jen místo útoku odporuje samotné podstatě terorismu. Teroristé chtějí způsobit co největší škody s co největšími ztrátami na životech. Nerad konstatuji, co je zřejmé, doktorko, ale tohle je márnice, ne nákupní centrum. A výbuch nebyl ani tak silný, aby zničil celou středně velkou místnost. Kromě toho, dodal Garcia bez stopy sarkazmu v hlase, většina lidí na pitevně už bývá po smrti. Tak proč by někdo dával bombu do mrtvoly? To vůbec nedává smysl. Hunter se zadíval doktorce do očí. Na tuhle otázku vám teď hned neodpovím. Na okamžik se odmlčel. Musíme se soustředit na danou chvíli. Předpokládám, že tuhle nahrávku nikdo jiný neviděl. Doktorka Houveová zavrtěla hlavou. Neviděl. Tak to prozatím musí zůstat, nařídil Hunter. Kdyby se vyneslo, že vrah vložil do oběti bombu, tisk by z toho udělal učiněný karneval. Víc času by nás stály nesmyslné rozhovory a odpovídání na pitomé otázky, než samotné vyšetřování. A my musíme především vyšetřovat. Přes veškeré emoce tu máme někoho, kdo je takový šílenec, že zabije mladou ženskou, dá do ní výbušninu a zašije ji. A tím připraví o život ještě dva další nevinné lidi. Doktorce Houvejové se v očích znovu zaleskly slzy. V průběhu let už však pracovala s Hunterem na mnoha případech a u policie nebyl nikdo, komu by důvěřovala víc než jemu. Mírně přikývla a Hunter poprvé uviděl v její tváři hněv. Jen mi že toho hajzla chytíte. Před odchodem z budovy se Hunter a Garcia zastavili u pracovníků kriminalistické laboratoře a převzali veškeré dostupné informace, které tým až dosud nashromáždil. Výsledky většiny laboratorních testů budou nejdřív za dva dny. Protože Hunter vůbec neměl možnost vidět mrtvolu tak, jak vypadala po nalezení na místě činu, musel se v této chvíli řídit pouze zprávami, poznámkami a fotografiemi. Věděl už, že tělo bylo nalezeno před osmi hodinami v zadní místnosti nepoužívaného řeznictví ve východním Los Angeles. Policie dostala anonymní telefonický tip. Hunter později obdrží kopii náhrávky. Cestou zpátky do východního Los Angeles listoval Hunter zvolna všemi informacemi ve forenzních záznamech. Podle fotografií z místa činu ležela naha oběť na znak na špinavém plechovém pultu. Nohy měla u sebe a natažené, ale ne svázané. Jedna paže jí vysela přes okraj pultu, druhá spočívala na hrudi. Oči zůstaly otevřené a Hunter v nich viděl výraz, který spatřil už mnohokrát. Čirý strach. Na jednom snímku byl zvětšený záběr ženěných úst. Rty měla sešité tlustou černou nití. Vypadalo to, jako by jí z nich trčely trny skrz vpichy jehly, vytekla krev, která jí stekla po bradě naší, což značilo, že byla přitom ještě naživu. Další zvětšenina ukazovala, že totež se odehrálo na dolní části jejího trupu. Slabiny a vnitřní stranu stehen měla rovněž potřísněné krví, která vytekla z vpichu. Kolem stehů byl mírný otok. Další znamení, že zemřela až hodiny poté, co si na ní někdo pohrál s jehlou a nití. Když umírala, v ranách se už začínala vytvářet pse. To však její smrt nespůsobilo. Hunter si prohlédl fotografie z místa nálezu. V řeznictví panovala špína a nepozádek. Podlaha byla pokrytá prázdnými fajfkami od kreku, starými injekčními stříkačkami, použitými kondomy a krysím trusem. Stěny pokrývaly grafity. Technici našli takové množství různých otisků prstů, až to vypadalo, jako by se v té zadní místnosti odehrával večírek. Pravda byla taková, že momentálně by mohlo trochu světla na případ vrhnout jedině pitevní vyšetření. Kapitola 7. Když Garcia přivezl Huntera zpátky k jeho autu, byli už všichni pryč. Okruh kolem místa činu byl pořád ještě ohraničený žlutou policejní páskou. Vchod střežil jediný uniformovaný polda. Garcia věděl, že Hunter si dá na čas a nevynechá při prohlížení jediný detail uvnitř řeznictví. Vrátím se a zjistím, co se dá podle fotek z místa činu a databáze pohřešovaných osob. Jak si říkal, prioritní je pro nás určit její totožnost. Hunter přikývl a vystoupil z auta. Poté, co ukázal policistovi svůj odznak a podruhé vstoupil do krámu, měl pocit, že se zápach nejméně strojnásobil. Dveře se za Hunterem zavřely a ocitl se v černo-černé tmě. Dosvítil baterku a ucítil, jak se mu tělem rozlévá nával adrenalinu. Každý krok doprovázelo křupání skla nebo čvachtavý zvuk čehosi mokrého pod nohama. Prošel kolem starého proskleného chladicího pultu na maso a ocitl se u dveří do zadní místnosti. Jak se k ním blížil, slyšel Hunter čím dál zretelněji bzučení much. Tato další místnost byla prostorná a spojovala prodejnu s malou mrazírnou vzadu. Hunter se zastavil u dveří a zápolil se hnilobným puchem. Žaludek ho snažně prosil, aby odešel, vyhrožoval, že každou chvíli vybuchne a nutil ho dávit, až několikrát pruce zakašlal. Chirurgická maska měla pramalé účinky. Zvolna přejel kůželem světla z baterky po místnosti. U protější zdi stály dvě obrovské kovové výlevky. Napravo od nich pokrýval stěnu od podlahy až ke stropu prázdný skladovací modul. Po policích pobíhaly krysy. Hunter obličej. Zrovna krysy. Zaklel polohlasně. Nenáviděl krysy. Během okamžiků ho mysl přenesla zpátky do věku osmi let. Cestou ze školy ho zastavili dva starší kluci a vzali mu krabičku na oběd s Batmanem. Tu krabičku na obědy dostal před rokem k narozeninám od maminky, jen pár měsíců předtím, než podlehla rakovině. Byl to jeho nejvzácnější majetek. Chvíli Hantra dráždili tím, že si krabičku přehazovali mezi sebou a pak ji ti dva tyrani odkopli do otevřeného otvoru kabelové šachty. Jsi pro něj, hluchavko! Matčina smrt zničila Hantra i jeho otce a obzvlášť těžké pak bylo vypořádat se s jejími následky. Několik týdnů, jak nemoc postupovala, sedával Hantr o samotě ve svém pokoji a naslouchal jejímu zoufalému nářku a vnímal její bolest, jako by byla jeho. Když konečně zesnula, postěla Hantra těžká ztráta sluchu. Byl to psychosomatický způsob, jim se jeho tělo uzavíralo před žalem. Dočasná hluchota učinila z Hantra ještě snažší terč pro školní tyrany. Aby se nestal ještě větším vyvrhelem, naučil se své pomocí odečítat zertů. Během dvou let se mu sluch vrátil stejně lehce, jako předtím vypověděl službu. Měl by si ní jít, hluchavko, opakoval větší s obou kluků. Hunter nezaváhal, spěchal dolů po kovovém žebříku, jako by mu šlo o život. Přesně tohle ty rani chtěli, přiklopili otvor litinovým víkem a se smíchem odkráčeli. Hunter našel dole krabičku na obědy a vydal se po žebříku zpátky nahoru, ale ať se snažil, jak chtěl, prostě neměl dost fyzických sil na to, aby poklop odsunul. Místo, aby spanikařil, vrátil se dolů do kanalizačních chodeb. Jestli se nemůže dostat ven stejnou cestou, kterou do podzemí vstoupil, bude prostě muset najít jiný východ. V se vydal tunelem, k hrudi přitom pevně tiskl krabičku na oběd. Ušel jen asi 50 metrů špinavou páchnoucí vodou v kanalizaci, když ucítil, jak mu něco spadlo ze stropu na záda a táhá za tričko. Reflexivně potom sáhl, popadl to a odhodil co nejdál když to dopadlo do vody za jeho zády, zakvičelo to a Hunter konečně uviděl, co to je. Krysa velká jako jeho krabička na obědy. Hunter zatajil dech a zvolna se otočil ke zdi po své pravici. Hemžila se krysami všech tvarů a velikostí. Roztřásl se. Velmi opatrně se otočil ke stěně na levé straně. Další krysy. A klidně by přísahal, že na něj všechny upírali oči. Hunter neuvažoval. Prostě se rozběhl, jak nejrychleji uměl. Každým krokem rozstřikoval vodu vysoko do vzduchu. O 150 metrů dál dorazil ke kovovému žebříku, který vedl k dalšímu otvoru. Ani tentokrát poklop nepovolil. Vrátil se do chodby a utíkal dál. Dalších 250 metrů, další žebřík a na Huntera se konečně usmálo štěstí. Nahoře byl poklop napůl ocnutý. Se svým hubeným tělíčkem neměl problém protáhnout se mezerou. Tu krabičku na obědy s Batmanem, kterou dostal od maminky, Hunter pořád ještě měl. A od té doby byl Chris velice svůj. Teď však Hunter vzpomínku potlačil a znovu se soustředil na zadní místnost zeznictví. Jediným dalším kusem nábytku tu byl pult z nerez oceli, na kterém bylo nalezeno nahé tělo oběti. Stál asi 1,80 m od otevřených dveří v zadní stěně vedoucích do mrazírny. Hunter dlouhou chvíli pozoroval pult z dálky. Bylo na něm si divného. Byl nějak moc vysoko nad zemí. Když se podíval na podlahu... Zjistil, že pod všemi čtyřmi nohami jsou podložené cihly, takže deska pultu se nacházela o 30 až 50 cm výš než původně. Přesně jako na snímcích z místa činu, byla podlaha posetá špinavými hadry, použitými kondomy a odhozenými injekčními stříkačkami. Hunter postupoval dovnitř krátkými krůčky a před každým vždycky pečlivě zkontroloval podlahu před sebou. Teplota v místnosti byla, jak se zdálo, nejméně o tři stupně vyšší než venku a Hunter cítil, jak mu po zádech stejká pramínek potu. Když se ocitl u pultu z nerezu, zúčení mu zesílilo. Navzdory mouchám, odpornému pachu a dusivému horku Hunter nespěchal. Věděl, že technici odvedli nejlepší práci, jakou odvest mohli. Ale místačinu mohou nabídnout o mnoho víc než jen prosté fyzické důkazy. A Hunter měl dar tyhle věci vnímat. Už po páté pečlivě obkroužil kovový pult. Hlavní otázka, která mu plula myslí, byla ta, zda oběť zemřela v této místnosti, nebo jestli řeznictví posloužilo jenom jako odkladiště. Hunter se rozhodl zaujmout místo oběti. Vyhoupl se na kovový pult, pak ulehl přesně do stejné pozice, v jaké byla oběť nalezena, a zhasl baterku. Zůstal ležet absolutně nehybně. Nechal se halit zvuky pachem, horkem a tmou v místnosti. Košile se mu lepila k tělu, zmáčená potem. Z fotografií si zapamatoval, jak vypadaly ženiny oči. Výraz hrůzy, který jí stuhl na tváři. Rozsvítil baterku, ale se trval ve stejné pozici. Očima sledoval grafity, jimiž byl vyzdoben celý strop. Okamžik poté si něčeho všiml. Zamžoural a posadil se. Pohled upíral na strop přímo nad kovovým pultem. Došlo mu to přesně za tři sekundy. Vytřeštil oči. Ježíš Maria.